Dobrý den, jmenuji se Lucie Karlíková a vítám vás při prohlídce bytu v osobním vlastnictví v Praze na Chodově, který je obklopen zelení a hned u parku Chodovské tvrze. Tento byt o dispozici 4+1 a celkových rozměrech 89 metrů čtverečních s lodží i sklepem se nachází v 7. patře panelového domu s výtahem. Je v původním udržovaném stavu, připravený na úpravy dle vašeho přání. Příčky nejsou nosné a jádro je umakartové, můžete se tedy opravdu vyřádit. Dům, ve kterém se byt nachází, prošel revitalizací. Je zateplený, má nová okna a stoupačky v plastu. Okolí bytu je vše, co potřebujete. Park u Chodovské tvrze, v docházkové vzdálenosti hned 3 základní školy, mateřská škola, pošta, restaurace, cukrárny. Velkou výhodou bytu je, že zde nejsou zavedeny modré zóny a o parkovací stání není nouze. Pokud vás tato nabídka zaujala, pro více informací se podívejte zde a já se těším, až se zde potkáme osobně při prohlídce.